Hraju do počítače. Super, tak a já vás tady všechny vítám, že se to tady otvírám. Děkuji, že jste se připojili na náš dnešní livestream s Luckou Durňákovou o programu Studentské trenérské centrum od Microsoftu. Já se jmenuji Hani Hurtová, jsem poradkyně pro studium ve Spojených státech amerických a tady ten webinář nebo tady ten livestream bude hlavně pro vás všechny, co se plánujete hlásit, takže pro všechny na střední škole, a kteří vlastně nevíte třeba, co dělat ve volném čase, jakou volnočasovou aktivitu si zvolit. Tak tady tohle z toho studentské trenérské centrum je jedna z úžasných možností, co můžete už na střední škole dělat, čemu se věnovat a co potom zužitkujete v rámci přihlašování se na vysoké školy do Spojených států. Luci, já moc děkuji, že ses připojila, že to tady s náma bude všechno sdílet. Já ještě než tě pustím ke slovu, tak rychle představím Education USA a pak se na to vrhneme. Tak, takže pro ty z vás, co nás ještě neznáte, nebo co mě konkrétně neznáte, tak Education USA je poradenské centrum, které vlastně pomáhá studentům, pokud se chtějí hlásit na americké vysoké školy. Takže pokud jste fakt na střední škole a zvažujete, Luca, jak je na střední škole ještě, už je teda ve čtvrťáku, čeká jí maturita. A pokud vy jste taky ve čtvrťáku, nebo spíš ve třeťáku ideálně, možná i ve druháku, a je váš sen studovat na americké vysoké škole, tak neváhejte se mi ozvat. Vy, Luci, když překliknem, prosím tě, na první slide další, tak tady vidíte, že my poskytujeme všem zájemcům zdarma informace, které jsou nezaujatý, přesný, ucelený, aktuální o vysokých školách. Takže to není, že bych měla nějaké smlouvy s univerzitami a posílala vás na nějaké konkrétní. Vy si fakt můžete vybrat jakoukoliv vysokou školu ve Spojených státech a já vám pomůžu krok po kroku nejenom s tím výběrem té školy, ale i právě s tím, jak si vybrat štědrou školu, aby vám nabídli stipendium, s tím, co je potřeba napsat do přihlášky. Jo? A fakt to takhle vezmeme krok po kroku, nejste na to sami. A nezaručím, že se dostanete, takové super schopnosti nemám, ale zaručím, že ta přihláška bude co nejlepší a že tam nebudou žádné chyby. Jo, takže tady s tím ráda pomůžu, s tím, že na dalším slajdu vidíte, že máme poradenská centra, to moje funguje teďka nově virtuálně, takže já jsem sice v Brně, ale spolupracuji nebo studenty mám z celé České republiky, vždycky se potkáváme online, takže taky můžete napsat buď na WhatsApp, nebo mi můžete napsat na e-mail a můžu se s váma setkat takhle na Zoomu nebo na Google Meetu, můžu vám zodpovědět všechny otázky vám i vašim rodičům, případně pokud jste z nějakého města, kde máme americké centrum a chcete se s někým potkat osobně, tak se tam určitě domluvte, jsou tam mají 3D lidi, můžete tam přijít, učit si knížky a oni taky dávají zdarma nějaký prostě basic advising o možnostech studia, ale potom, kdybyste asi chtěli něco hloubkového a hloubkovější spolupráci, tak to vždycky budeme řešit spolu za Českou republiku, tady vždycky za mnou. No a Luci, než ti předám slovo, tak je tady ještě poslední slide, jenom ať tušíte, co děláme v poradenském centru. Tak právě nabízíme ty konzultace, ať už osobní nebo online. Jo, teďka mě zrovna čeká návštěva středních škol po celé České republice, kteří se vlastně ozvali, že by takovou přednášku ocenili. Takže budu jezdit různě od Chebu až po Ostravu, Opavu a tak dále. Možná se zastavím i za Luckou v Šumperku. A ty přednášky jsou právě o tom, jaké ty možnosti v té Americe máte a co to obnáší. Protože já jsem na střední škole si v žádném případě nemyslela, že bych někdy mohla jít studovat do Ameriky na vysokou, že by to bylo něco, co bych mohla zvládnout i ufinancovat a tak. A teď vlastně já vám tím, že v tom pracuju, tak vám dokážu říct, jak na to, jak získat ty stipendia, takže to vyřešíme v rámci té konzultace. Mám i takovou omezenou knihovnu, ale pokud zháníte knížky na SATčka nebo na Duolingo nebo na TOEFL, tak to všechno mám, můžu vám to půjčit. Ale to stejné to mají ty moje americká centra, nebo moje, ty americká centra, co jsou v České republice. A právě děláme tady ty živá vysílání, nebo webináře, nebo prostě ještě in-person akce, většinou jsou v Praze, možná teďka to nově uděláme v Brně, a kde vždycky zvu všechny studenty, co tam už studují, nebo co dokonce vystudovali v Americe, zájemce, co chtějí studovat, a vždycky se takhle potkáme na neformálním pikniku, můžete se kohokoliv na cokoliv zeptat, je to taková milá akce, takže toho se taky můžete zdarma samozřejmě zúčastnit. Pokud vás to láká, neváhejte si naskenovat ještě to QR, kdy vás to hodí na náš měsíční newsletter. Pokud se vám nelíbí
že si celým tím procesem můžete projít sami. Jsou tam vždycky to-do listy a pokud je budete následovat, tak vám opravdu nic neuteče a můžete si tím celkově projít sami a podat si ty přihlášky, aniž byste se mnou kdykoliv museli mluvit. Občas se mi stává, že mi fakt student napíše až úplně v té poslední fázi a říká, hele, já jsem prostě jel podle newsletteru a teď už jenom potřebuju nějakou drbku, jo. Takže vůbec se na nikoho nebudu zlobit, jsem ráda, že ten newsletter někdo bude číst. No a všechno, co děláme, najdete na sociálních sítích Education USA Czech. Takže to dneska jsem tam inzerovala tady tenhle ten webinář nebo live stream Studentské trenérské centrum a bude tam spoustu dalších tipů a triků, takže se na to podívejte a na YouTube máme záznamy z našich všech akcí, které pořádáme, jo, a z live streamu, takže si vám cokoliv uteklo, určitě se neváhejte podívat. Tenhle ten live stream s Luckou krásně navazuje na live stream s Adamem Zielu, který obecně zhrnoval, co dát do přihlášky do těch mimoškolních aktivit. A on se tak k tomu vyjadřoval, říkal co a jak, co by tam mělo zaznít, jak by to mělo zaznít. A tímto já teda předávám slovo Lucce, která nám představí jednu takovou krásnou a smysluplnou aktivitu, které se už můžete věnovat na střední škole a která, jak Luca určitě zmíní, vám může pomoct i právě do Ameriky. Pokud se díváte live, neváhejte případně psát nějaké otázky do comment section, sleduju to, odpovíme to live. Luci, vítám tě a děkuji, že ses k nám přidala dneska. Tak já hlavně moc děkuji za pozvání. Takže já bych se tady na začátek ráda v krátkosti představila. Takže já jsem Lucka Drňáková, studuju informatiku v Šumperku na Průmyslovce, teďka jsem ve čtvrťáku vlastně. Baví mě třeba programování, grafika a takové podobné věci. A dneska jsem tu teda vlastně proto, abych se tak trošinku koukla na tu otázku, kterou určitě možná mnozí z vás řeší, jak se odlišit od ostatních. Myslím si, že dneska je jako hodně důležité opravdu vyčnívat, protože když se hlásíte do práce nebo třeba do USA na nějakou tu školu nebo tak, je tam hromada lidí, hromada konkurence a to potřebujete mít prostě něco, co vás od těch ostatních odliší, nebo se můžete ztratit, ať máte větší šance a tak. A já jsem tu specificky teda, abych vám představila studentské trenérské centrum. Takže co to trenérské studentské centrum je? Je to dvouletý takový výukový vzdělávací program, vlastně od Microsoftu pro středoškoláky, který vás může naučit hromadu různých věcí, jsou tam hrozně velké příležitosti, vlastně já mám se STCčkem, když to tak řeknu, dobré zkušenosti. A tak, takže bych se ráda podívala, jak to funguje. Protože chápu, že třeba je těžké si jako představit, chodím do školy a do toho ještě mi nějaký vzdělávací program, jak je možné to skloubit se střední školou, protože, jak už jsem říkala, je to pro středoškoláky. Takže se koukneme, co vás tam vlastně může čekat, kdybyste se třeba rozhodli, že se chcete přihlásit. Tak ze všeho první jsou tam asi webináře, to je takové to nejzajímavější. A celé je to zaměřené vlastně na moderní technologie a informatiku, i když třeba nemusíte se tam věnovat zrovna programování a podobně, je to takové široké. A ty celé 2 roky jsou vlastně rozděleny na 4 takové semestry. Vychází to tak, že jeden trvá asi přibližně půl roku. User tech, soft skills, IT a business operations. Tak já začnu hned, co se třeba dělá v tom prvním user techu, tak tam vás třeba čekají takové ty nástroje jako používání Microsoft 365, používání Windows 11, trošku se podíváte na tu uživatelskou stránku informatiky, taky hodně třeba produkty spojené s Microsoftem, což je úžasný, protože jak je to vlastně pod Microsoftem, tak to se tam můžete setkat opravdu s hodně expertama, reálnýma lidma, co v tom Microsoftu jsou, nebo takhle vlastně vám toho může dát hodně z té praxe, což je úplně úžasný. Druhý semestr se věnuje soft skills, což pro ty z vás třeba, co neví, co to znamenají, tak skills, jakože když řeknu blbě, jenom vědomosti nebo zkušenosti nebo prostě skilly, se dělí na soft a hard. Ty hard jsou věci, které můžete prokázat třeba certifikátem nebo vzděláním. Jsou to třeba, je to vaše schopnost třeba opravit počítač nebo prostě něco, co se dá takhle podložit. Na druhou stranu soft skills je schopnost mluvit před lidmi, prezentovat, třeba řeč těla, vyjadřovat se a podobně. Tak na to je specificky tento webinář, kde vás naučí hromadu takových zajímavých tips and tricks. Potom je IT, což je takový technický seminář zase, teda semestr, kde vás naučí zase používat třeba pracovat s Microsoft Tenantem, třeba něco málo o IoT, třeba možná, myslím, že tam je troška programování a takové ty techničtější věci. A nakonec business operations, což je jak pracovat v týmu, například jak vést nějaký tým nebo projekt, plánování a podobné věci. Takže takhle bych rychle shrnula, co vlastně vám můžu dát webináře.
Ty se konají tak třeba jednou týdně, vždycky hodinku večer a je to distančně, to znamená online. Nemusíte pravidelně nikam jezdit, je to opravdu pro lidi z celé České republiky a takhle vlastně jednou týdně máte prostě webinář, kde vám dá hrozně zajímavých věcí, sem tam se třeba píšou testy, ale nemyslete si, že by to bylo takové, že dostáváte pětky jak ve škole, několik pětek a letíte. O tom to vůbec vlastně není. Je to o tom, že to je spíš jenom zpětná vazba pro vás, takže je to hodně o vás, vlastně co do toho dáte, to od toho dostanete, což je na tom podle mě úplně úžasný. Dál potom vlastně takové to STC se dělí ještě na menší skupinky, kterým se říká Action Groups, neboli prostě AGčka. A to jsou takové skupinky těch studentů, kteří se zaměřují na něco specifického, na nějaký specifický obor. Vlastně jich tady celkem 7. Windows, tam se říší Windows, Office 365, to je PowerPoint, Excel, podobné věci, Power platforma, potom třeba programování, Azure, Minecraft dokonce, kde se třeba učí používat Minecraft Education, staví se různé světy třeba výukové a tak, je to zajímavý. A potom Markom přes grafiku. To je vlastně na STS tak nejlepší, že každý, že třeba nemusí být vůbec odborník třeba na programování. Může se věnovat i grafice nebo třeba marketingu, takže to je vlastně nejenom pro ty technicky zaměřené lidi, ale vlastně i na druhou stranu, že myslím, že každý si tam najde něco svého. A dokonce, že třeba i když člověk má pocit, že do něčeho tady úplně nefitne, že mu nic nepřijde úplně blízké, tak STCčko je nejlepší v tom, že fakt jako každý člověk si může svým způsobem vybrat svoji dráhu, co ho zajímá, tomu se věnuje a podobně. V rámci těch action group vlastně se potom k těm webinářům ještě každý týden konají synky, což funguje vlastně, to je opět schůzka jednou týdně, kde se vlastně řeší různé projekty, protože v rámci těch skupinek se pracuje na projektech. Já osobně v STC jsem byla ve skupině Azure Programming, takže jsem se například učila s Azurem, což je cloudová platforma Microsoftu, programovala jsem a podobně, nebo třeba jsem psala články na blog, který STCčko taky má a různé takové věci, je fakt na vás, co si vyberete, což je úžasné. Luci, my tady máme první live dotaz. No. Je to o tom, jestli celá tady ta mimoškolní aktivita je v češtině nebo v angličtině? Celé je to v češtině. Aha. Když už jsme u toho, tak já trošinku předběhnu, protože v rámci přijímacího řízení se ale testuje i znalost angličtiny, protože angličtina je vlastně dneska v informatice a tak docela samozřejmost, pokud třeba v Microsoftu se anglicky mluví skoro všude, bez toho se člověk nevyhne, takže se může stát, že třeba přijde nějaký anglický speaker a tak, takže je fajn anglicky umět. Hodí se to a vlastně se to i testuje, ale jinak je ten program v češtině, normálně v Česku. Díky, díky. Já moc děkuji za dotaz. Takže teď bych se chtěla podívat na, proč si vybrat zrovna STC? Takže teďka jsem vlastně tak nějak vyjmenovala, co vám to může přinést tady z toho hlediska těch vědomostí a podobně, ale jsou tu další skvělé věci, které si myslím, že stojí za zmínku, a to jsou příležitosti. V rámci toho programu, jak už jsem říkala, je u Microsoftu, takže se můžete dostat na různé zajímavé akce. Někdy třeba i ke stánku Microsoftu. Já osobně jsem třeba jezdila na roadshow od Microsoftu pro školy, což je taková akce, kde vlastně jsem stála u Microsoft stánku, radila třeba lidem a tak, což je úžasný. Dostanete se na různý velký eventy, třeba konference, kam normálně drahé vstupné, tak tady se můžete dostat zadarmo nebo tak. Podíváte se všude možně, ty příležitosti jsou fakt cenná část STCčka podle mě. Máte tam možnost se setkat s experty z oboru, což je taky hodně hustý, protože ne vždycky se dostanete fakt jako na přednášku někoho z Microsoftu na umělou inteligenci. Já třeba zrovna za sebou vím, že si jeden takový workshop zrovna s pánem a ten byl třeba zrovna v angličtině, proto ta angličtina. Jsem se dostala, kde jsme vlastně dělali něco s umělou inteligencí, nějaký základy rozpoznávání, cvičili jsme AI-ko, tak bylo to hezký, přehledný, super, přímo od experta. Takže to můžete třeba tam potkat. Mimo to mám dojem, že takový fun fact, že i na nějaké akci třeba se účastnil Kovy. Myslím, že tam mluvil, nevím, o čem přesně tam mluvil, ale vím, že třeba i s youtuberama a různýma lidma se můžete setkat. Takže to je úžasný. Dál, skvělá věc, certifikace. V rámci STCčka, často máte možnost, když se to zrovna nabízí, se napsat nějaké jinak třeba jindy placené certifikace úplně zadarmo. Tady třeba zrovna vidíte Microsoft Office Specialist certifikace, ty jsou na Microsoft 365, takže Excel, Word, PowerPoint a další, to si můžete vybrat. Nebo třeba máte možnost i napsat Microsoft Certified. Já mám třeba na Azure Fundamentals, je tam nějaká security. A zase, certifikace jsou věci,
které ve vašem, řeknu takhle, CVčku na LinkedInu prostě vypadají dobře. Zase vás to odlišuje od ostatních lidí, co certifikace nemají, protože na LinkedIn se každý může napsat jako dovednost PowerPoint, ale ne každý už si tam může napsat, že má Microsoft Office Specialist PowerPoint certifikaci. Takže to je skvělá věc. Dál, taky někteří lidé se STC měli potom, nebo se dostali na stáž do Microsoftu. Je to možný? Myslím si, že dokonce třeba, myslím, že i jsou takoví, kteří pak v Microsoftu byli zaměstnaní, tím si nejsem jistá, ale jakože máte vlastně v rámci tady tohohle toho možnost se pak i dostat dál, což je další věc, úžasný. Dále, komunita. To je třeba to, co si myslím, že mě osobně STC dalo nejvíc, je ta komunita těch lidí. Jde o to, že vlastně jste mezi lidma, kteří se na to dívají podobně. Jsou to lidi, kteří informatika baví, chcou dělat něco navíc, můžu vám třeba poradit s čímkoliv a tohle je to úžasný. Já sama jsem se našla na STS třeba nejlepší kamarádku a takhle bavíme se, chodíme spolu ven i třeba mimo a takhle. V rámci STCček se konají teambuildingy, vždycky jarní a podzimní, což je v praxi to, že se jede takhle jako někam na tábor, víceméně tábor a tam se hrají různé hry, vlastně seznamovací hry. Je to skvělý, protože třeba já nemám na teambuildingy úžasné vzpomínky. Je to takový to, co jsou to lidi prostě, který znáte potom, jsou z toho vašeho oboru, máte si toho hodně co říct, je to za mě úžasný. Dále se konají letní školy, což zase vždycky v létě, je to asi plus minus týden, přijedete vlastně do centrály Microsoftu, kde se koná vlastně hodně eventů, akcí, je to úžasný, že zase můžete vidět tu budovu a podobně. A v rámci letních škol máte vlastně, to není zase takový, jako že si hrajete, ale máte možnost přijít na hodně přednášek od právě těch expertů a tohle. I STCčkaři, třeba STCčkaři dělají různé přednášky, protože opravdu je to rozmanité a jsou tam lidi, co jsou třeba fakt experti na některé oblasti. Takže mají přednášky do toho reální věci. Dozvíte se tam třeba hodně novinkách z Microsoftu, které by vám utekly. Fajn věcem. Tady právě na těch letních školách třeba si můžete napsat i certifikace, to často bývá, nebo vždycky na letní škole se koná hackathon, což vlastně máte asi myslím 24 hodin na to, abyste zpracovali nějaký projekt zase s nějakým týmem, takže je to sranda. Je to úžasný a reálně si vyzkoušíte prostě práci v týmu, hromadu věcí a potom samozřejmě zase po letní škole většinou se chodí ven, jakože tím to nekončí, většinou jsou lidi ubytovaní v Praze, takže se zase chodí ven do restaurací, pokec, je to skvělý. A to stejný vlastně je i potom v zimě, že je zimní škola, tam zase den nasá trošku vánoční atmosféry a podobně. A je to vlastně skvělý, že jsou takový eventy, kde se můžete setkávat s dalšími studenty. A ještě mě napadá říct, STC je vlastně úplně zadarmo, takže jediné, co vy si platíte, je nějaké ubytování přesně na těchto akcích, když potřebujete nebo tak. Celý program je úplně zdarma. A jestli nejsou žádné dotazy, tak bych se teďka chtěla chvilku pozastavit nad tím já a STC. Luci, promiň, no? Já ti do toho trošku skočím. Mě na těch fotkách zaujalo, že jsem tam poznala spoustu lidí, se kterými jsem vlastně spolupracovala potom na přihlášce do Spojených států. A vím i o lidech, co tam máš vyobrazený, že se třeba dostali. Takže je to krásná propojka. Jsem teďka zvědavá na co ty a STC. So far, so good, really. Hrozně se mi to líbí. A pro vás, pro středoškoláky, vím, že někdy ty finance jsou otázkou, jo? Takže tady máte krásnou možnost zapojit se do něčeho, co vás posune, dostanete soft skilly, dostanete certifikáty a Luca zmínila opravdu tu důležitou věc, jste odlišní, něčím se odlišíte a to ty přihlášky do Ameriky potřebují. Vy musíte ukázat, že jste unique, jo, a v dnešní době, kdy tolik toho bylo zmíněno, tolik toho bylo řečeno, je hrozně těžký být unique, tak tady tohle z toho, tu vaši přihlášku může unique trošku udělat. Tak Luci, pojď na to. Přesně tak. Já děkuji za hezký zhrnutí a je to pravda. Opravdu v STS se můžete narazit na hromadu zajímavých lidí. Je to úžasný, co tam, koho tam můžete potkat. Takže já jsem v STC se připojila někdy v roce 2023 do ročníku. Taková, jenom teď bych ráda zmínila, že v STC už nejsem, takže dejme tomu, že kdybyste se tam dostali, už tam na mě nenarazíte. A takhle si, když se na to zpětně koukám, tak si myslím, že zrovna mě toho STC opravdu dalo hodně. A kdybych si příště mohla vybrat, nebo jestli podám přihlášku nebo ne, kdybych byla zase ve druháku, určitě bych se rozhodla, že si ji znova podám, protože komunita, zkušenosti, je to fakt úžasný. A chtěla bych ještě krátce mluvit o tom, kam mě teda STC vlastně dostalo, protože já jsem docela soutěživý člověk a tak ráda dělám soutěže a podobně, takže
jsem se vlastně díky tomu dostala až do Kalifornie, díky jedné soutěži, která se jmenuje Office Arena. Tady vlastně můžete vidět na fotce, že jsem já, ještě Lenka Šedivá, která mimochodem v STC je taky, měla mít přednášku dneska místo mě, bohužel nemohla, tak jsem tu za ní. Tak jsme vlastně spolu a ještě s jedním studentem ze Šumperka se dostali do Kalifornie v rámci té Office Areny až na mistrovství světa v Office aplikacích, Microsoft Office Specialist World Championship. Pro mě to bylo úžasný, protože já jsem se vlastně letos, to bylo letos v červenci, jsem už byla v Kalifornii po třetí a pokaždý tak trošku díky STC nebo díky tady těm soutěžím od Microsoftu, což poprvé, když jsem tam letěla, tak jsem letěla poprvé letadlem, takhle jakože bylo to hustý. Zážitky jsou z toho úžasný, takže díky tomu jsme viděli vlastně Los Angeles, tam se to konalo, Hollywood, takže Hollywood Boulevard, ten velký nápis Hollywood na tom kopci, observatoř a podobné věci. Já vlastně díky tomu byla i v Miami, takže Miami Beach a cool věci. No a určitě asi se ptáte, jak to mistrovství dopadlo. Tak nám se vlastně letos povedlo asi jako v Česku přivízt dvě zlaté medaile a jednu stříbrnou, s tím, že teda jedna zlatá je moje a stříbrná vlastně patří Lence z STC, takže STCčkaři se dá říct, že tady hráli docela důležitou roli. Jich tady vidíte, tak držíme šeky, takže to je možná docela dobrá motivace. Když to tak řeknu, hlavní výhra pro první místo byla $8,000, takže si myslím, že se vyplatila. Dál bych chtěla říct, jaký to mělo potom třeba vliv ještě potom, protože já jsem vlastně se účastnila třikrát. Druhý rok jsem vyhrála první místo v PowerPointu, letos vlastně první místo ve Wordu a mělo to nějaký dopad na mě. Takže za tyhle roky můžu říct, že kam mě to dostalo. Je to úžasný, protože se o mě píše o té době strašně moc článků. Pro mě to je třeba neuvěřitelný, jako představte si, že ráno se probudíte, otevřete Facebook a vyleze tam na vás článek o vás. Potom kouknete na Microsoft News, prostě na hlavní stránku News Microsoftu, jste tam vy. Je to úžasný, až tam se mě to vlastně dostalo. Taky jsem byla v podcastech, jako třeba o Živě.cz, ve studovně, v Incastu a vlastně ještě v dalších, takže od té doby se to takhle táhne. Je to úžasný, když to řeknu k mým CVčku nebo na mém LinkedInu, to vypadá dobře. Zviditelnilo mě to, ozývá se mi hromada lidí, myslím si, že dělat něco navíc se opravdu vyplatí a STC je skvělá varianta. Krom toho jsem byla třeba i ve snídani znovu, někdy minulý rok, takže vlastně jsem se dostala až do televize, když to tak řeknu nepřímo, nebo tak díky STC, takže si myslím, že dotáhnout to můžete daleko. A minimálně i ta podpora těch lidí je úžasná. Nebo jsem taky získala čestné uznání města Šumperka. A tady to je víceméně už jenom čtení dalších věcí, které k tomu byly. Můžu přidat, že jsem letos vyhrála ve svém oboru talent Olomouckého kraje. Umístila jsem se v top 25 středoškoláků v České republiky, ale o to tu nejde. Jde o to, že si myslím, že opravdu, když budete dělat něco navíc a STC je skvělý způsob, jak začít, může vás to dostat do jako neuvěřitelných míst a otevřou se neuvěřitelné možnosti. Doporučuju. A vy máte štěstí, že zrovna teď, v tuto dobu, STCčko má nábor nebo takhle přijímačky vlastně do dalšího ročníku. Takže pokud jste třeba ve druháku, ve třetíáku, je to pro vás ideální. Pokud jste v prváku nebo čtvrtíáku, dají se udělat výjimky. Dá se to jenom třeba ve čtvrtáku, ty dva roky jsou pro vás prostě už horší, protože pak jdete na výšku a podobně, ale samozřejmě výjimky se dají, takže vždycky tu je možnost a máte šanci zrovna teďka přijít. Takže tady máte Instagram, LinkedIn, kde můžete sledovat STC komunitu, takže určitě bych vám doporučila se tam aspoň podívat, a nebo kdybych vás třeba už teďka jako přesvědčila, že byste do STC chtěli, tak tady máte velký QR kód na přihlášku. Je to vlastně přihláška.studentstc.cz. Já bych ještě rychle chtěla třeba zmínit, jak probíhá to přijímací řízení. Vlastně jsou to tři kola. První kolo je takové, že musíte vyplnit tu přihlášku, jsou tam nějaké věci o sobě, musíte tam napsat, proč do STC chcete. Tady bych vám ráda dala takový tip, protože STCčko není pro experty. Není to pro lidi, kteří už jsou ve svém oboru na nejvyšší úrovni, byli by teďka schopni napsat systém pro raketu, nevím co, proti to není. Je to pro lidi, kteří se chtějí vzdělávat. Takže nemusíte se třeba bát, že se bojíte, že nejste dost dobří, že prostě se tam nedostanete, o tom to není. Pokud chcete, dejte tomu ten čas, aspoň vyplníte přihlášky a můžete se tam dostat. Druhé kolo potom musíte přijet prezenčně, to je krajské kolo, někam do vašeho kraje, to záleží na tom, odkud jste, a tam potom vlastně budete prezentovat
třeba prezentaci nebo říkat něco o sobě, je to takový pohovor. Jak už jsem říkala, testuje se tam ta angličtina, budu se vás tam taky ptát na nějaké věci, ale toho se vůbec nebojte. Mám to za sebou, bylo to v pohodě a věřím tomu, že opravdu, jak říkám, stačí chtít. A pak v finále se koná zase budově Microsoftu, takže minimálně zkusit to není špatný, když se dostanete do finále. Podíváte se do Microsoftu, což je úžasný, tam taky prezentujete vlastně o vás, mluvíte a potom porota vybere, teďka nevím přesně kolik lidí do toho ročníku, tak 30 až 40, není to jako omezený, je to prostě podle toho, kolik porota prostě rozhodne, tolik přijme a myslím si, že fakt každý, kdo chce se tam dostat, může. Takže to byly ty přijímačky, QR code tu máte, takže není na co jakoby čekat a já myslím, že to je skvělá příležitost. Super, Luci, ptají se nás, lidi, co se na nás teďka živě dívají, a ptají se nás na to, jaká byla ta tvoje úroveň angličtiny, když jsi hlásila. No, já nejsem žádný odborník, takhle to řeknu. Když jsem poprvé letěla do Ameriky, tak to bylo skutečně takový, jako znáte to ze školy, jsem tam koukla na YouTube v angličtině, co pochytíte, jako gramatika mi moc nešla, řeknu, v USA to byla sranda, jako nebyla jsem expert, a takhle jsem se hlásila. Takže myslím si, že stačí, když jste schopni nějak mluvit, nemusíte řešit, že zvládnete perfektně poskládat větu. Nejde tak specificky o tu gramatiku, jde o to, abyste se třeba nebáli mluvit. Prostě na něco se vás zeptají, zkuste reagovat. Když nevíte, zeptejte se. Není to zase tak, jako když řeknu hardcore. Prostě jde o to nebát se spíš. Takže a pak teď máme ještě jeden dotaz. Jak moc časově náročné tady ta aktivita je? Jestli si u toho zvládala vlastně celou střední školu a i třeba nějaké ještě jiné aktivity? Já si myslím, že to není problém. Jak jsem říkala, tam jsou ty webináře jednou týdně a synky jednou týdně, takže ten synk je většinou tak na hodinku. Kdyby to se to protáhlo, trvalo to 2 hodinky, webinář podobně, tak kdyby obojí zabralo 2 hodinky, co spíš nezabere, tak by to byly 4 hodinky týdně, plus tam jde potom o vás, jak na tom chcete pracovat, takže zase, pokud máte nějaké projekty, můžete tomu dát hromadu času, můžete na tom strávit co jako ve STCčku celý týden. A pokud zase ten čas nemáte, nemusíte. Je to strašně flexibilní program, takže jde o každého, kolik tomu dá a tolik se mu jako ve výsledku zase vrátí. Tak to je vlastně celá taková ta filozofie STCčka. Super, super. A poslední otázka, co tady vidím. Počkej, teďka mi zmizela, promiň. Tak teďka mi zmizela. Tak vydrž, tak dobrý, můžeš pokračovat. Dobře, dobře. Tak já bych ještě ráda možná vás pozvala na akci networkingovou, která se bude konat teďka 22. října, takže tam můžete potkat hromadu zajímavých lidí třeba z STCčka, ale co jsem koukala, tak nejen z STCčka, i různých lidí třeba, kteří se o informatiku zajímají a tak. Koná se 22. října vlastně v Microsoftu, zase budově v Microsoftu v Praze a myslím si, že by mohlo být zajímavý třeba přijít a pokud se tam s těma lidma zeptat se třeba jich, takže kdybyste chtěli, tak můžete tady. Zase sledujte Instagram a to STCčka, tam toho určitě hromadu najdete. A to je za mě asi pomalinku všechno, takže spíš teďka, kdyby měla někdo nějaké dotazy, tak bych ji na ně ráda odpověděla, takže jestli už další nejsou, tak... Já jsem tady ještě ten jeden našla, jo. Jestli doporučuješ si třeba něco nastudovat, nebo co udělat předtím, než se podá ta přihláška, aby třeba měla větší šanci na úspěch, jestli tam je něco, co tě třeba zaskočilo v tom přihlašovacím procesu a na čem třeba může ten student zapracovat. No, tak já si myslím, že jako vložně příprava, že by se člověk měl na něco naučit, na ten pohovor nebo tak, to není potřeba. Jako důležité je vědět, proč tam člověk chce, nebo co tam chce a že tam chce. Tím si musí být jistý, takže takový to, jako jestli člověk, já nevím, nebo to, chce, aby člověk věděl, jako co od toho čeká, plus minus něco takového, ale myslím si, že to jako není problém. Jenom vlastně mě teďka napadá, že no, důležité je vyplnit hlavně tu přihlášku, takže dát čas tomu vyplňování, dát čas tomu, aby to člověk popsal, na co se ho ptají. To a plus druhá věc je to program od Microsoftu, takže si myslím, že na to přijímací řízení by třeba nebylo úplně špatné si něco o Microsoftu zjistit. Ať to není takový, jako že se rozhodnete, že jdete do nějaké firmy a nevíte o ní nic. Takže to je takové, že aspoň trošinku jako vědět. Spíš to, ale myslím, že jako vyložně učit se mě ani nenapadá co. Tam hlavně mluvíte hlavně o sobě, o vašich konících a proč do STC chcete. Super. A mám tady teda ještě poslední otázku. Kdy končí nebo kdy se uzavírá to přihlašování do STCčka pro tento rok? Já jsem zapomněla říct, je to do konce října, takže bohužel toho času už tolik nemáte, ale pořád ještě měsíc tam je, takže si myslím, že to je dost času. Super, tak jo, tady to vypadá z otázek všechno, ale pokud vás ještě něco zajímá, určitě se zeptejte a potom, když tak buď zkusím odpovědět já i po live streamu, nebo to přepošlu Luce a to vám odpoví. Určitě. Luci, tak jo, jestli máme teda všechno,
Tak já ti moc děkuju, že jsi nám to celé představila. Vypadá to jako fantastická možnost, co dělat ve svém volném čase a jak se přesně odlišit. A jak jste všichni viděli, slyšeli, Lucu to dostalo až do Ameriky. A ačkoliv se chystá studovat v Česku na vysoké, hrozně jí fandím s maturitou, se vším, už jí tady tenhle ten zážitek nikdo nesebere. Byla v Disney Worldu nebo v Disneylandu v Kalifornii, byla u Hollywood signu, je to fantastický. Takže a jste pochopili, že mám ráda Ameriku. A všem bych vám tady tohle to přála, abyste se v uvozovkách zdarma takhle mohli dostat za hranice. Luci, ty vlastně tehdy byla ve třeťáku, jestli to tak je správně. Nebo po třeťáku. Když jsem letěla poprvé, tak jsem byla v prváku, no. Dokonce! No, tak vidíte to. Určitě to lze. Je to jedna z možností, jak se do Ameriky můžete dostat. Jak moc dobře víte, nikomu nenutíme, tam chodíte na vysokou, ale je spoustu možností, jak tam můžete na léto, jak tam můžete za prací a takhle se tam dostanete v rámci STCčka. Luci, ještě moc jednou děkuju za to, že jsi nám to představila. A vy, pokud byste měli otázky, neváhejte se na Lucku obrátit, je tady na ní Instagram, je tady na ní e-mail. A i klidně, co se týče přihlášky, věřím, že bude ochotná vám s tím pomoci. Jo? Moc krát vám všem děkuju. Luci, díky. Mějte se krásně. Já děkuju. Ahoj.